Přeji dobrý den. Vítám vás u představení modelu Traxa/VXL, který máme zapůjčený od firmy Astra Model z Uherského Brodu. A důvodem, proč si tento model představujeme, je ta skutečnost, že v loňském roce na veletrhu Spielwarenmesse Traxa představil zvukový modul onboard, který simuluje výkonný V8 motor, a to v závislosti na tom, jakým způsobem ovládáme páku plynového pedálu. Takže pojďme se na to podívat. Jízdně tento model testovat nebudeme. Pravdou je, že model Slash není žádná novinka, na trhu už je několik let, takže spíše jde o nějakou evoluci a kromě zmíněného zvukového modulu by měl tento model disponovat také stabilizačním systémem. Podíváme se na to blíže, jak celé funguje. Tak, odklopme si tedy karosérii tohoto modelu, která normálně drží na čtyřech závlačkách, ty jsou docela velké, dají se dobře sundat. Když ji sundáme, tak se nám objeví podvozek modelu, je vyroben z kompozitních materiálů, vidíte, že je docela štíhlý tady vpředu. Zde máme umístěnou právě tu řídící jednotku zvukového modulu. Zde je samozřejmě přijímač, regulátor, usazení pohonného akumulátoru, tím je v setu dodávaný NIMH 7 článkový s kapacitou 3000 mAh. Tlumiče jsou dostatečně robustní, zdvih je relativně velký, jedná se samozřejmě o short course track, takže ten zdvih není tak velký jako třeba u Monster Trucku, a na druhou stranu je zase vyšší než například u Buggy. Kolečka jsou zajímavá, mají hezký disky, aby to bylo takhle vidět. Ty jsou chromované, na nich jsou pneumatiky s docela dobrým vzorkem. U Traxa už je teď novinkou a je to skoro ve všech modelech dodávané konektory ID. A tyto konektory v sobě integrují tu funkčnost, že ve chvíli, kdy vy připojíte akumulátor do nabíječky, která má také tuto technologii, tak nabíječka sama pozná, o jaký akumulátor jde, jak ho má nabíjet, a všechno je automatizované. Za zadní nápravou se nám pak nachází elektromotor, který nahání pouze tu zadní nápravu, a i proto je akumulátor umístěn zde uprostřed šasy. To je, myslím, asi všechno. Myslím si, že zbytečně popisovat celou konstrukci RC modelu není na místě. Drtivá většina z vás už nějaké to RC auto viděla. Podívejme se teď na tu karoserii, protože samozřejmě to není jenom o té karoserii jako takové, ale samozřejmě o tom zvukovém modulu. Kromě té krabičky, kterou jsme si ukázali v tom podvozku, je součástí celého ozvučení i tato instalace dvou reproduktorů. Ty jsou mezi sebou propojené kablíkem a tento kablík se potom ještě musí napojit právě ke zvukovému modulu. Já jsem na vlastní oči viděl zvukový modul v chodu na veletrhu Spielwarenmesse, který jsem zmínil. Musím říct, že jsem na to hodně zvědavý, s tím pohledu tady v redakci. A nyní se pojďme podívat na to, jak funguje nejenom ten zvukový modul, jaké zvuky toto auto vylozuje, ale samozřejmě i na to, jak funguje stabilizační technologie, kterou jsem zmínil. Traxa si nazývá TSM, což je zkrátka Traxa Stability Management. A my se podíváme, o co přesně jde ve smyslu té stabilizace. Nyní si tedy řekněme pár informací ohledně stabilizačního systému TSM od Traxasu. My už něco podobného asi známe, nebo respektive testovali jsme systém AVC od Horizon Hobby, kde se stabilizuje nejenom servořízení, ale i zásahy do regulátoru, respektive do přerozdělování síly momentu na kola. U Traxasu se jedná v podstatě o stabilizaci pouze toho řízení, alespoň co jsem se tak nějak dočetl, a funguje podobně jako u AVC, takže pojďme se na to podívat. Zapneme si vysílačku, tu máme tady zapnutou, jedná se o takovouhle, je to standardní vysílačka TQI od Traxasu. Nyní si zapneme model, počkáme chvilinku, tak za chvilinku by mělo být spárováno, a v podstatě tady na vysílačce je kolík, kterým ovládáme funkčnost nebo respektive citlivost toho stabilizačního systému. A tady to kolečko si za chvíli vysvětlíme, teď ho potřebovat nebudeme, my se ho přepneme do režimu jízdy a v
podstatě buď máte nejvyšší citlivost, a nebo když to otočíte zpět, tak je vypnutá ta citlivost toho stabilizačního systému. Můžeme ji nastavit třeba na ten základ, zkusíme, jestli to bude fungovat. Když to auto stojí a ještě vůbec nejelo, tak jak vidíte, se nic neděje. To znamená, musíme ho udělat první krok a jakoby auto rozjet. A v tuhle chvíli už vidíte, že jak s autem hýbu, tak se i hýbou ta kolečka. Když zvýšíme tu citlivost, tak ta se nic musíme jakoby jet. To znamená, například na rozdíl od toho AVC, na který jsme zvyklí od Horizon Hobby, kde tedy ta stabilizace funguje, ať už model byl nebo nebyl rozjet, u toho systému od Traxasu je nutné jet. Ten systém stabilizační není funkční ve chvíli, kdy to model stojí. Jak vidíte, nic se neděje, nyní mu dáme pokyn, že jedeme. Aha, omlouvám se, já jsem to vypnul, takže naopak, teď jsme přidali na té stabilizaci. A nyní vidíte, že ta citlivost je opravdu zvýšená a s tím modelem to úplně cvičí. Já že nic nedělám s vysílačkou, tak vidíte zde, kolečka se hýbou. Takže to je tolik asi ke stabilizaci TSM a nyní se vrhneme na ten zvukový modul. Já vypnu ten model. Jednou věcí základní je, že v návodu se píše, že máte připojit reproduktory, to znamená tímto konektorem ke konektoru v karosérii a následně si nastavovat hlasitost. Musím říct, že se to dělá docela složitě. Naštěstí teda Traxas myslel i na toto a zjednodušil to nastavování hlasitosti díky právě tomuto přepínači. Ten přepínač jsme viděli například u modelu Traxas Summit, tam ale ovládal dvojspojkovou převodovku. Kdežto tady u toho modelu s tím zvukovým modulem má funkci parkování a jízdy. V tuto chvíli, když máme přepnutý ten ovladač dolů, tak je auto připravené na jízdu, to znamená ve chvíli, kdy já dám pokyn pedálem plynu, tak to auto se rozjede. Pokud ale přepneme přepínač do polohy park, to znamená parkování, tak v tu chvíli se jakýkoliv zásah do pedály, do páky plynu neprojeví na tom, že by se roztočila kola, ale můžeme tím testovat právě ten zvukový modul. Takže pojďme se na to podívat, já se nejdřív osadím karosérii, zapojím kabel, hlasitost už jsem si nastavil, tak aby to neohlušovalo to video a za chvilinku si teda ukážeme, jak to celé funguje. Tak model máme připravený, respektive zapojili jsme reproduktory do modulu a nyní si ukážeme, jak to celé funguje a co to vylozuje za zvuky. Vzhledem k tomu, jaký randál to dělá, a to jsem relativně i ten zvukový modul stlumil, což je příjemné, že se to dá regulovat, ta hlasitost, tak nejdřív popíšu, co budu dělat a pak to udělám. V tuto chvíli máme na vysílači, o kterém jsem se předtím zmiňoval, stále tu páku v režimu jízdy, takže když zmáčknu pedál plynu, tak uvidíte, že se točí kola, já si to auto radši přidržím, ale i tak uslyšíte zvukový modul, hned na to nechám chvilinku doběhnout tu pasáž toho zvukového modulu a vypne se vlastně ten zvuk. Takže začínáme. Se motor vypnul, my si přepneme tady do té polohy parking nebo parkování a schválně, jestli to tady bude fungovat. Teď když dáme pedál plynu, tak by se neměla točit kola, ale měl by reagovat zvukový modul. Pokud se nám to povede a nastavili jsme to správně, respektive je to nastavené z výroby, ale znáte to, elektronika může mít své mouchy, tak potom rovnou budu tady testovat výkon při těch otáčkách, aby se teda těch 900 koní toho zvukového modulu rozeřvalo na plné koule, jak se říká. Tak jdeme na to. Thank you.
vedráček, vždycky před tím vypnutím se trošku ten motor protůruje. Takže jak vidíte, funkce park nebo respektive poloha parkování funguje, kolečka se natočila, my jsme si mohli otestovat ten zvukový modul. Nevím, jestli je to novinka, protože na výstavě v Norimberku, kde představovali ten zvukový modul, se u představovaného modelu, který tam byl vystaven, neustále musela točit kola. Takže nevím, jestli to je trošičku novinkou, tady je ta přepínací páka, kde je teda nějaký režim parkování a režim jízdy. Myslím si, že je to ale docela vhodné právě pro otestování nejenom hlasitosti, ale i případné ukázky obecenstvu. Teďkon si myslím, že už je na čase, abychom to naše představení ukončili. Doufám, že bylo slyšet a vidět, co bylo potřeba, a těším se na shledanou příště.